Je to Jenda. A jede zkušeně výborně. Je docela rychle, opravdu. A jsem se na něj samý tak stojí. To jsme byli zelenými a červenými. Ale na start nám najeli kvatrak. Case, veliký, pásovej, takže se máte na co těšit. Je to krásná výzva taky. Myslím, že tady ještě nebyl, že? Celkově každá jízda tady těch strojů je krásná, protože to nevidíte. Většinou kolem vás překávám nebo z nějakých úzek. Jo, tohle je. Říkáme, jako. Mandarinku jsem slyšel, je to aktuální, vyvaříš kopřevy a postříkáš ty brambory. Vzíš, ale nevím, jestli to funguje. Právě, a za rok vám řekneme, jak jsme byli hlady. Ale tady máme vlastně tu nejhezčí spolujezdky. Tady je to vytuněný. Ano. Vevnitř. Tady co jsme zanedbali na výkonu motoru, tak jsme dohrali z bůh. Nahradili interiérem. Ano, interiér je opravdu špičkové. Bezpečnostní prvky v pořádku. Ano, ano, je to podložené. Airbagy, že? Viděl jsem to. Spodek celkově odpružený. Tak uvidíme, jak se vycajknuje. Uvidíme, jaký bude mistřík. Ano. Slečna se zatím směje. Ale on chtěl se předvíct, chtěl. Tak to vypadá na večerní pomazlení. To.